Od roku 2016 je terapie v Beskydském rehabilitačním centru obohacena o další možnost léčebného přístupu z oblasti alternativní medicíny. Pacienti mohou využít terapii akupunkturou. Akupunktura je jednou z metod tradiční čínské medicíny. Jde o více než 5000 let staré vyzkoušené praktiky. Čínská medicína, na rozdíl od té klasické, vnímá lidské tělo jako vysoce provázaný celek, v němž každý orgán ovlivňuje jiné. A mezi nejběžnější metody čínské medicíny patří právě akupunktura. Využívá se systém tělní, kde je více jak 260 základních bodů a spousta vedlejších, dělá to asi tisícovku bodů a snažíme se tím propojit asi 12 základních drah a několik mimořádných drah. Využíváme i systém ušní, kde napojujeme body vlastně ušní, tam je mikrosystém, kde jsou všechny orgány v těle zobrazeny na uchu, každá má svoje místo. Pomocí akupunkturních bodů nebo akupresury se proudění energie v těchto drahách upravuje do správné rovnováhy. Já nejraději používám ušní akupunkturu i v takové rychlé intervenci u pacientů, kde pracuji třeba i v rámci takových řešení rychlých problémů pacientů, kteří se tady léčí. Takže mají třeba běžnou rehabilitační léčbu, pak se objeví nějaký problém, který se nedaří zvládnout běžnými medikamenty, nebo mají bolesti, které se nedaří zvládat. Tak si pomůžeme i takovým rychlým zásahem ušní akupunktury, kde to pomůže zharmonizovat organismus a oni mohou dále pokračovat v léčbě. Jak vyšetření akupunkturou probíhá? Pacientky a pacienti nejprve absolvují vstupní pohovor s lékařkou vzdělanou v čínské medicíně. Ta v rámci něj vyšetří puls, jazyk a provede prvotní pohmat akupunkturních bodů. Pacient se dozví, jak jeho tělo funguje podle principu yin a yang, energie či a pěti prvků těla. Zjistí, jak jsou jeho různorodé zdravotní potíže spolu provázané, jak spolu souvisejí a kde je nerovnováha. Používáme akupunkturní jehly různé délky podle toho, jestli ten bod je v hloubce nebo je na povrchu. Ty body bývají v hloubce některé několika milimetrů, některé jsou i v hloubce několika centimetrů. Používáme jehly bronzové anebo ty, které mají ocelové držátko. Případně používáme nalepovací jehly. Ony vypadají jako nálepka, ale ta jehla je vlastně takhle přidělána na tu nálepku, 2 mm asi dlouhá. Tenoučka je tak, že se jich vejde minimálně 5 do milimetru. Lékařka stanoví syndromologickou diagnózu a dále navrhne následný léčebný postup s doporučením správné výživy, zdravého životního stylu a vhodné terapie akupunkturou. Já si osobně myslím, že to, jak ten člověk žije, je pro něho to nejdůležitější, co utváří jeho vlastně zdravotní stav, jeho náhled na život, jeho spokojenost a štěstí. Vždycky říkám pacientům, dělejte to, co je pro vás dobré a snažte se na to přijít. Staré čínské přísloví říká, rozhlížet se po lécích, až když jste nemocní, je stejné jako hloubit studnu, až když máte žízeň.